Hezky, po kyjovském rinku Rynečku a dobře se bavte. Já vás hned představím zpěváků jako máku. Pojďme na to. Pavlínka Zahrádková. Velká úklona každý ví, o koho kráčí. Ema Cidišová. Emy. Klidně můžete zamávat svým přátelům, není to zakázáno. Ela Krmolcová. Eli. Ruky hore. Nikola Gregorovičová. Niky. Svatava Maradová. Krásně si usmívají, fakt 2, 4, 5, je vás fakt 5. No a kluci taky, Jaroslav Černý. Vidíte, hned pochopil, jak tam má na ručičku. Tomáš Blata. A ještě tady psali Adam Zavíjačič. Jo, to je ten nejmladší. Hezky, Háďo, tvá chvíle teprve přijde. Dědeček a já, to, no, to já už bych byl pradědeček, jo. Jedeme dál, zafukaj větříčku, Zdeněk Baťka aranžoval vynikající muzikant Lukáš Prajka, skvělý tenorista a taky nádherně zpívá. Zaspívej si taky.
Jara říká, že je to vaše první. Počkej, ty vlastně hraješ na klaroš. A ty hráváš i v jiných dechovkách, že? Ve které ty hraješ teď? Ornobojanech. A ten říká prý žádných, jo? Jak si to chrání, Roman Koutek? Romy, já jsem říkal tady, jak dlouho vlastně to děláš? Já jsem typoval 10-12 let, že vedeš ten orchestr. 2006. To je víc už. To je 18. Ty jsi borec. Snažím, zůstaň dále takovým borcem, takovým bezvadným chlapem. Tuším, že tam je nějaká temperamentní písnička. Ti ještě mládenci? No samozřejmě, krásný výběr, jeďte! Šťávu má to energii. A teď zůstaneme v té vaší dědině. Ty odfukuješ. Horko? A ty jsi zvyklý z Vinohradu. Ty úplně, máš Vinohrad? Máme. Opeš? To už se málo. Máš traktor. Je nám to úplně jasné. Tak, ale víno nedovezl z žádný, že? No naše nemáme teďka. Nemohl jsem. Už jste to všechno vypili? Máme, jo. Můžeš dojít. Hezké pozvání, že? Tak se to dělá. Tak, holky, vy jste to dopili, to víno? Super, a nikdo vám nedonesl další, že? No to bohužel, no to už asi nebude. To nevadí. V autobuse mají, oni vám tam nalijou. Oni vás udělají úplně. Tak, písnička. Mluvili jsme o Šarnicích, ty hraješ v těch Hornobojanech, tam taky hrával pan Krejčí, že jo, a Zdeněk Mikel. Když si dávno nehrávali tam, no hrávali, milí zlatý, já si to pamatuju, protože jsem je uváděl. A Šarnická dědina, to je jejich autorské dílny. Mě zalíbí, mám
Jirka. No, děkujem. Tak se říkáte, to je paráda, to je radost, že? Jak mladí hrají. To už o těch 10 hodin, od půl 11. Jak to začalo, tak z toho máme velikánskou radost. Děvčata, teď přichází vaše chvilka, protože samozřejmě součástí vašeho vystoupení nejsou jenom písničky moravské, ale taky z Záhorí a tam z toho okolí, že slovenské a tak dále. Která to teď bude? Mala som? Já? Čohaj? Máš? Je ne? To přijde. Jinak. Potom... Aha, a na tom muzikantském... Bože... Bylo tam David. No, s Vladou jsme hrajeme šardíci. Byl taky rozdíl. Šardíce a otníce. Tam... Já jsem si tě vybavil, teď jsem si uvědomil vlastně, protože tento Vojtíček hrává s Žadovňákama. Na jedné straně hraje jeho děda a na druhé straně hrává Vojtíšek. Úžasný. A hraje solo, taky hrává, že? Jak se to jmenuje to solo? A ty odkašlal, pozor, významně. Ty je skřívaná, říkáš to tak skromně. Děvčata, další písničku napsal Miloš Procházka, tuším, s Daliborem Kozmíkem, to je autor tam. To vy ani netušíte, co? Tušíte? Já vím, že jste v obrazu, to je prostě jasný. Já tady zase nechám pro jistotu ten mikrofon Jariho, kdyby z náhodou se rozhodl zpívat. Teď včil, ne? Dobře, tak já si odvezím.
první. Romy, podívej se tamhle. Slečno, ukažte to nahoru. Pořádně to ukažte všem. Ven co rozpal ty bubny. Lukáš, tu paní znáš? Tu paní znáš? Odkud? To je jeho maminka. Tak. Maminka Faninka, to je hezký. Maminko Faninko, je to krásný, bezvadný, ven co, rozplavil jsi to a myslím, že ještě tvá chvíle přijde, jo? Potom doma v garáži mamce uděláš radost, budeš buší do 12 a se bude dívat na seriál, tak... Potřebuješ mikrofon, že? Dojdi ti však k nám, dáme hold Honzovi Slavákovi, Ivance, tam do Jundrova posíláme písničku, už tamhle. Jsi takovýho asistenta, co podává mikrofon, jsme v životě neměli, Romy. Děkujeme ti moc krát. Dvě polky si dáme ty za sebou, co říkáš? Může být? Teď byla jedna, to byla, tak to bude třetí za sebou. Děvčata už jsou nakysaný. Ta první je Hej háj, zelený háj. Stano Orechovský aranžoval. A tu následující Slavíček, to je velmi oblíbená polka, tak to napsal Miloš Procházka s Ivankou Škrhákovou, která zpívává s Zamořankou a máme to všechno sesumírováno. Dvě polky za sebou. Nechávám mikrofon. Nechávám mikrofon, sleduješ mě? Když ti pomáháš mě, pomáhám já tobě.
Připomíná, jak když chodíme na hokej, na kometu a vyměním čokoládu za hokejku, víš? Tak jsem si říkal, jestli chcete něco vyměnit za bicí, ale asi ne. Herca to pálí dobře, Herca to solí úplně krásně. Vašíku, děkujem, jo. Děkujem, no. On to ještě rozpálí, Vašík. Ahoj. Čau, ty jdeš zpívat tu písničku? Jak se jmenuje? Nějak dědeček, co? Dědeček a co? Já. Hezky, krásný. To napsal Václav Vaňa z Vlačí, bezvadný muzikant, skvělej. Dneska už taky je to 85, že jo, který když si hrával orchestru Václava Zahradníka v televizi. On proto má velmi blízko prostě k té populární muzice a píše to. S panem Krečmanem to napsali. A s kým to ještě budeš zpívat? Holkama, jak se jmenou ty holky? Víš, já to taky nevím, já to mám napsané, takže vy si to srovnáte krásně, jo. Takže já ti dám tady mikrofon a hraj to. Těreček a já. Thank you.
Adam Zaviačič. Velká úkol na děvčata, taky jezinky, bevinky. Krásně jste ho doprovodili. Žáďo, skvělý, třetí třída. Teď je druhá, ještě, aha, druhá, no vidíš to, no krásný. To je paráda, že? A ještě, když to tak krásně šlape tady v tomto orchestru, vidíte to, to vždycky leckdy lekteří, takový ti, kteří vždycky jako dechovka, jo, to je nic, nic, a to je stojí za pendrek, a najednou vidíte, jak zahrají takovýhle mladí a je tam swinguje to prostě, je to nádhera. Romy. Snažíte se, máte se o co snažit. A vy se teď posnažte zaspívat si s nimi opravdu, protože Aničku, Dušičku si myslím umí úplně tak všichni. Že Jary, co hlasí se mnou? Doufám v to. Anička, Dušička, mě si volá, jak si svičí živičky zarozila. Co dodat, vidíte, mladí lidé, úžasní lidé, nastrojení v krojích těch našich krásných červenicích, prostě Romy paráda. Jsi spocený? Ani ne dneska, co? Já jsem si říkal, že nějak málo mácháš. Cože? Že jsem si dal před vystoupením jednu Plzeň. Jednu? Ano, no tak jako.
Co ty říkáš tady před manšaftem? Malu. Malu, tak to jo, malu. Malu, to je na podcení. A vyfocenej tady jsi taky už moc krát. Děkujeme, děcka, bylo to naprosto báječné. Ještě připomeň ten váš velký úspěch. To bylo v tom veselý nad Moravou. Tři soutěže letos byly, tak vyjmenuj všechny tři. Aha. Tak už v loňském roce, v září, jsme se zúčastnili mezinárodní soutěži ve Španělsku. Ve španělském městě Lloret de Mar. Soutěž se jmenovala Golden Sardana. Bylo tam 8 orchestrů, kategorie je otevřená, takže i profesionální další tělesa. A získali jsme Golden Excellence, to znamená excelentní zlaté pásmo 96 bodů. Ský. A líbí si ty Španělky? Asi se na to nedívám. To bude jak s tím jedním pivem. No, pokračuj dál. Pivo tam nebylo moc dobré. A pak jsme byli letos v dubnu, krajské kolo nepořádali u nás v Kyjově na Kulturáku, krajské kolo dechových orchestrů soutěž, kde byl třeba v porotě pan Slabák, tady vzpomínaný, takže tam jsme v konkurenci 6 orchestrů získali zlaté pásmo, první místo a titul absolutně vítěze. Postoupili jsme dál do celostátního kola, které bylo 10. května ve Veselí nad Moravou. Tam už těch kapel bylo podstatně víc, 20, a tam jsme získali opět první místo, zlaté pásmo a titul laureát soutěže. Tak, k tomu není co dodat. Je to velmi úspěšná kapela, velmi úspěšný orchestr, a to všechno pod vedením Romana Koutka. Děvčátka, pojďte zpěvačky sem dopředu, protože já jsem si vzal pomocníčka, to fakt opravdu po mně nemůžete dít. Pavlínka Zahrádková, Emma Cilišová, Ella Krmolcová, Nikola Gregorovičová, Svatava Maradová, Jara Černý, Tomáš Blata a Adam, Adame. Vidíte, stoupil si na chybíčku a ještě ho tak ještě není vidět, je to fakt malý chlapec. On jim vyroste, pak bude stát tady předu. Romy, jdem se loučit, závěrečná, a máte tam něco schovaného na přídavek? Něco vy myslíte? Já už mu to říkám dopředu, protože oni pak bývají kapelníci šokování, když jim řeknete něco zahrají. Ale teď teda, teď je taková ta poslední, jo? A ta se jmenuje ta naša kapela. To je ta jejich. Bye.
A hned byl další. Říkají závěr a myslí si, že to je celý přídavek. To celý přídavek, není románku zlatý. Něco vymyslíte, já si myslím, že ano, teď vy jste všichni praktičtí muzikanti, kteří se nestratí, že to takzvané takové to hraní z kůle, to vám taky funguje, to je úplně jasný. Romane, jinak samozřejmě moc krát děkujeme zpěvákům, zpěvačkám, děkujeme všem těm mladým muzikantům, spočítal jsem to 14 trumpet, to je nářez jako rok. Skvělý, naprosto báječný. Roman Koutek, šéf, děkuji orkestru Zub, Štachtice, Akio. Ani se tě neptám, zeptám se tady důvěřivé osoby, co to bude. Jak? Ta Marinka, ta je má. Thank you.
Ano, děkujeme. Tak to byl předposlední kousek, přátelé. Tak to byl předposlední kousek, protože pak si uděláme pauzičku a ve 2 hodiny nastoupí Zlatulka, takže prostě ještě máme čas, 2 minutky, děvčata, pojďte si zaspívat, dáme si nějakou zpívanou na závěr, ať si tady publikum taky už se to tady tančí a srocuje, tak prosím tě pěkně něco vyber. Teď je horko, teď se spotil, co? A trochu více, no tak něco vyberte, tam máte, ty máte not. Čekal jsem, holky, čekal jsem 4 noci, tak teď to bude opravdu poslední. Solice. A teď už mu to můžu dát, že? Teď už si to můžu dát.